Vítejte u dnešního videa. Od potřeby každodenního pojídání sádrokartonu až po nevyléčitelnou vzácnou chorobu, která u dětí způsobuje předčasný a urychlený rozvoj stařeckého vzhledu. Pojďte se v dnešním videu podívat na příběhy pěti lidí, trpících velmi vzácnými nemocemi a jak s nimi bojují. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Belhat. Belhat je 23-letá osobní trenérka z Amsterdamu, trpící takzvanou narkolepsií, což je chronická neurologická porucha, kdy mozek není schopen správně regulovat cyklus spánku a bdění. Bel tak během dne upadne až 15krát do náhlého spánku, kdy někdy usne jen na pár vteřin, jindy i na 10 minut. Zhroutí se mi celé tělo, podlomí se mi kolena, stěžkne mi hlava a do očí jako by mi svítilo prudké slunce. Takže je prostě musím zavřít a v tu ránu spím, řekla Bel. Jediné, co trochu pomáhá, je sport. Dívka tak na půl úvazku pracuje jako osobní trenérka, kde cvičí se svými klienty. Mezi jednotlivými lekcemi si sice jde třeba na 10 minut schrupnout, ale jinak údajně funguje dobře. Velkou oporou jí je také její přítel, který je neustále na blízku. Boj s narkolepsií dívka nikdy nevyhraje. Není na ní prozatím žádný lék. Vím, že dokud budu aktivní a budu moci sportovat, zvládnu žít naplněný život, dodává Belhat. Čtvrté místo. Kelly Fidow-White. Kelly Fidow-White původem z Manchesteru trpí vzácnou poruchou, která způsobuje, že její tělo zapáchá rybinou a to se myje několikrát denně, používá deodoranty a parfémy. Jedná se o poruchu metabolismu zvanou trimetylaminurie, neboli syndrom rybího zápachu, kdy organismus nedokáže zpracovat určité látky, jež jsou následně vylučovány močí a potem. Tyto tělesné tekutiny ovšem doprovází velmi intenzivní odér, připomínající kombinaci ryb, cibule a fekálí. Po celém světě touto nemocí trpí asi jen 600 lidí a prozatím neexistuje žádný lék, který by pomohl. Nejhorší na tom je ta sociální izolovanost, jelikož lidé v mém okolí počase můj zápach prostě nezvládají, svěřila se Kelly. Třetí místo. Mark Wubenhorst. 35-letý Němec Mark Wubenhorst trpí velmi vzácným metabolickým onemocněním diabetes insipidus, kterému se v češtině říká úplavice močová nebo také žíznivka. Mark musí za jeden den vypít zhruba 20 litrů tekutin, jinak by byl dehydratovaný a ohrozil by svůj zdravotní stav. Zároveň v zápětí, když něco vypije, dostaví se potřeba jít na toaletu, kterou navštíví zhruba 15krát častěji než běžný člověk. Tento problém souvisí s poruchou vylučování antidiuretického hormonu nebo s neschopností ledvin tento hormon rozpoznat a reagovat na něj. Mark tak do svého těla musí neustále doplňovat tekutiny, a to i v noci. I pouhá hodina bez pití mu způsobuje vážné komplikace, kdy mu popraskají rty, zažívá pocity dehydratace, dezorientace a závratí. Druhé místo. Nicole. Nicole, matka samoživitelka z Detroitu, má poměrně bizarní závislost a sice nemůže přestat pojídat sádrokartonové zdi. Začalo to víceméně nevinně, kouskem křídy, načež zjistila, že sádrokarton chutná ještě lépe. Je údajně až fascinovaná jeho barvou, chutí a vůní. Dnes spořádá Nicole týdně asi čtvrt metru čtverečního sádrokartonu, což za dobu 7 let, co trpí touto nemocí, dělá zhruba 90 metrů čtverečních sádrokartonu. Ve svém domě tak má ve zdech vydlabané díry a sádrokarton ochutnala i u kamarádky či příbuzných. Existují různé typy sádrokartonů a každý chutná jinak. Například ten zelený támhle není moc dobrý, řekla Nicole. První místo. Sam Burns. Sam Burns byl Američan, který trpěl vzácnou genetickou poruchou, známou jako progérie. Konkrétně mu byl diagnostikován Hutchinsonův-Gilfordův syndrom. Jde o velmi vzácné onemocnění, kdy tělo začíná stárnout rychleji, než je běžné, a projevují se i typické stařecké choroby. Progérie postihuje přibližně 1 ze 4 až 8 milionů dětí a v současné době žije na světě asi 200 dětí trpících touto nevyléčitelnou nemocí. Lidé s diagnostikovanou progérií se pak dožívají průměrně 13 let.
Sam Berns tak po celý svůj život dosahoval malého vzrůstu a zvláštních obličejových rysů, ale i tak žil naplno. Navštěvoval střední školu ve svém rodném městě, stal se členem orchestru, kde hrál na speciálně upravený buben, a o jeho životě dokonce televize HBO natočila dokument. Sam se také snažil rozšiřovat povědomí o této nemoci a posluchačům předával svůj pozitivní přístup k životu. Dožil se nakonec 17 let. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.